Servus a vítejte. Pojďme se na chvilku bavit seriózně. Pokud tuhle hru mám dohrát, je třeba, abych přestal hrát jako naprostej a totální debil. Z toho pro mě vyplývá, že tuhle hru zkrátka nedohraju. Ale pojďme se aspoň pokusit dostat se co nejdál. Proč tuhle hru nedohraju? Protože jsem idiot, jak jsem už řekl. Takže za prvý, mám tady ty vole, super, že mám prošívanou lehkou nějakou vestičku, vole, která mě úplně totálně hovnu, vzhledem k jejímu, vole, vymrdanému poškození. Stav 0. Bodky, ty jsou taky úplně domrdaný. Prostě všechno mám domrdaný. A ty vole, já se pak můžu divit, že ty vole umírám ty vole v každém souboji, vole. No, pojďme kouknout na questy, co tady máme. Teda můj kamarád Péťa. Poptej se po Péťovi. Péťa! Péťa neměl hlavu! Harry, to jsem zařídil! No, to byl zase trošku z jiného soudku. Z jednoho filmu. Pokud víte, ze kterého, dejte mi vědět, protože pokud víte, z kterého filmu pokud víte, z kterého filmu to je, pak jste borci. Tak. Jedem teda za Peťou. Jedem za Peťou. Počkej. Tady ty vole, jako nerad bych ty vole si dal do držky ty vole ostro. A koník taky ne, ty vole, že ne? Takže, no, počkat, jak to tady máme? Nebo co máme tady? Já bych měl někdy tady můj... OK, dobrý, pomsta, nic, ale... Tak, Teresku, to musíme navštívit, nosiči vody. Nosiči vody, ty vole, my jsme jenom nosiči vody. A nosiči ryb? Ty vole, to zřek přesně, ty vole. No tak ty zřek vodu a dodal ty ryby, že jo? Hrátky s čertem. Počkat, sleduj trojici žen do lesa. To je až potom a chát... Jo, tak na tohle seru, vole, na tohle seru. Takže hold prostě asi budeme muset jet po hlavním příběhu, protože... No tak, do prčic. No, ale tak pojď. Protože jako nic jinýho tady asi neudělám. No tak... Ale zatáčej, koníku, zatáčej! Nic jiného tady asi neudělám. Ty tři ženský musím sledovat do lesa ve chvíli, kdy se setmí, ne? Tam bylo někde posetmění, nebo tak nějak tam bylo. Jestli si pamatuju dobře. Počkat, koničku, ty vole! Ne... Tak, jedeme teda za Péťou. Poptej se po Péťovi, ty vole. Kde má být nějaký... Ty vole, kdo to má být ten Péťa, ty vole? Já jsem úplně zapomněl. Počkat, teď seru na bylinky, vole, bylinky až potom. Bylinky budeme řešit až potom. Moment, já jsem... Tup! Kruci. Ty vole, kde seš, Peť? Hej, ty vole, to... Dobrý, nějak jsme to prošli. Copak? Jeď, koníku. Hej, co to... Vole, ještě srnčí. Jo, tady je nějaká vesnička, aha. Tak se podíváme po vesničce. Nebo respektive ve vesničce. Tak, dobrý den. Ne, to nemůžu říkat, ty vole, to říkal vždycky velbloud. Sorry, kámo, ale to je takový jako slušnější, než vole přijít do vesnice, kde nikoho neznáš a říct servus. Já prostě řeknu dobrý den. Jste kret... Ty vole, tady nikdo není. Hej! Koníku! Ne, to není koník. Kravičko. Můžu si osedlat kravičku? Nemůžu si osedlat kravičku, vole. Ty ve tady nikdo není, ty vole. Co to je za vesnici, vole? Tady jste se úplně... Kurva. Tady někdo je. Dobrý den. Hledám Peťu. Nejste Peťa? Nejseš Peťa, vole? Jesus Christ be praised. Ale jo, vole. Hledám Peťu. Do you know Timmy? He's a big man and... A complete numbskull? Aye, he works here. Or he used to, I'm not sure. He vanished a few days ago. Kurva. As far as I know, no one's seen him since. But try asking his sister, Mirka. She works here too. Díky.
God be with you. Díky, a kde ji najdu, ty vole? Asi co? Dobrý den, počkat. Kurva. Moment. Kopřiva. Kopřiva, co? Pampeliška. Beru pampelišku. To musíme vzít. Pampelišku. Kdyby náhodou se mnou Mirka nechtěla bavit, tak jí dáme pampelišku a ona změkne. Tak, Mirko. Dobrý. Ahoj. Můžu s tebou mluvit? Colossus by the name of Timmy. I heard he works here. I don't know anyone like that. Timmy! No, to je zase z něčeho jiného. Tak, ale všichni ostatní ho tu znají. Posílá mě pan Hanuš. Kurva. Ale zkusíme. Listen, someone wants to kill him. I have to warn him. But I don't know what you're talking about. All the others know him, so how come you don't? All right, but not here. We'll talk round the back, behind the mill. Díky! Ty vole, bylo to tak těžký. Aha, hra uložena. Takže já budu čekat! Hej, prčic, ty vole! Ona ještě budeš... Hej, můžeš... Kurva... Hej! Odložíš tu posranou městičku! Já na to... Ježiš! Pane, já jsem... nechtěl nic... za mlýnem. OK, tak jdem za mlýn. Tak jdem za mlýn, třeba tam bude. Třeba vyskočila tady okýnkem. Nebo tady okýnkem. Nebo... To prčic. Kur... To prčic, tady. Měsíček, jo, vezmem měsíček. Ona si mezi tím vyleze určitě. Tak, a já musím... Neseš. No tak, ale ona tam stojí jak... Za mlýnem. No, teď jsem tady za mlýnem. Hej, kde seš? Prdele, tak tady budu čekat zase jak pošuk, ty vole, než ona si uráčí přijít. On je pořád tam, že jo? Že seš pořád tady? No jasně, vole. Si myslíš, že mám času tři prdele? Hovno, vole, já nemám čas, kurva. Musím, ty vole, tady splnit miliardu úkolů. Kam jdeš? Proč to vůbec? Větrný mlýn. Jo, za mlýnem. Aha, tak jsem idiota, pardon. Ale to už jsme si vyjasnili na začátku. Tak, moment! Ty ve těch budláků mám taky až do prdele. Potřeboval bych... Jo, tady, dobrý. Tak, pokecáme. Počkat, další budlák, nepotřebuji další budlák. Tak, teď mi... Povíš, už? Here I am. So, why all the secrecy? What do you want from Timmy? Can you tell me where to find him? Promise me nothing will happen to him. Why do you care so much? He's my brother. He's not very smart, you see. And he's always getting led astray by his no-good friends. And now there's some right peculiar characters looking for him. Who are they? I don't know. But they look like cutthroats. And they said some strange things. But I didn't tell them anything. That's good. But sooner or later they'll find him anyway. Tell me where he is and I'll take care of him. OK. A co teď, vole? Ona mi jako řekne, co... He's hiding at the Colburn farm, over by Merhoyed. Oh. Duper! A kurva, vole. A kurva, vole. Hele, viču... No nic, já zdrhám. I've got the feeling you're looking for someone here. I'm looking for someone too. Maybe we could help each other. Ty vole, ty vole. Jsou 4, ty vole, nebo jich 80, ty vole. No, on by stačil jenom jeden, aby mě sejbul, ale to je jedno. And who are you looking for? A great big ox by the name of Timmy. Timmy. To nic nevím. I'm afraid I don't know anything about him.
That's a shame, a crying shame. I take good care of people who help me. Now, if someone were to tell me where to find Timmy, I might offer that man a job. We could use a smart fellow like that at the camp. Ty vole. Ty vole, nemůžu zautočit, ty vole, já nejsem idiot, vole. You have an encampment somewhere? Well, sure we do. And no shortage of coin if you're ready to earn it. Where is it? Ha, all in good time. First proof we can trust you. Help us find Timmy. Doko? I hear he's hiding in Rattai. Oh yeah? Where in Rattai? I don't know. You'll have to find him yourself. Sounds like a pile of horseshit to me. Stop wasting my time and spit it out. Jdi do prdele, vole. I've no idea where he is. I reckon I'll have to try my luck elsewhere. Don't try to tell me she told you nothing. You send me to Rattai, and then you say you know nothing? Spit it! Nevím, jdi do píči! Yeah. Alright, I'll tell you where he is. Really? Why would you do that? We're all Christians here, aren't we? Why not help thy neighbour? Especially if he pays 20 groschen. Ha! You wouldn't be my cousin by any chance. I'll give you 2 dozen, no more. Half now, and half when we find him. Deal. Nee. Nee! Ty vole. You don't know when to give up, do you? The one who has the upper hand does as he pleases. Boy. True. Only you don't have the upper hand. You're in Dobrá věc, pičo, pryč! No nic, mějte se, kreténi, já na vás seru, píčusové. Nebudu ti to říkat, vole, píčusy, nikomu nic neřeknu, vole, jdi do hajzlu. Hovne, vole. Seru na tebe, píčus. Tady to si děláš prdel, ne? Ty čuráku. Hej, do hej, jdi do hajzlu, já to... Kudy zasraný, vole, vy píč! Tu prdele s váma, vy čuráci, vole, seru na to, vole. Tak jo, no, tak ty vole, píči, vole, jsem domrdal, vole. No, tak to zkusíme jinak, vole. Píči. Já jsem nemohl, já jim to neřeknu, ty vole, do píči, to je můj Peťa, vole. Neřeknu vám ani hovno, jděte do prd... Ty zase kukukatole! Tak, počkat, co teda mám? O, ty vole, tam je hovnu, vole. Tak, čekáme? Ne, nečekáme, vole. Tak, tady to teda přeskáčem. Pup. Vezmem si zatím bodláček, super. Tak, ona už jde. Jo, to by mohla být ona. Tak, vezmem si tady třeba jo, ještě pampelišku. Ještě pampelišku. Ona zatím přijde. Ty vole, to je v prdeli. Ty vole, já nechci útočit, nebo respektive já nechci. Já jim to nechci říct, vole, jenže to zase se poseru, vole. So, why all this? What? And now, I don't know, but I... That's good. OK, a jedno tohle skočíme. Tak. Teď. I get the feeling you're looking for someone here. I'm looking for... Ale zkusíme to. I don't think so. No? Why not? I don't stick my nose into other people's affairs, and I expect the same from them. That's a shame, a crying shame. I take good... Dobrý. Now if someone were to tell me where to... Dobrý, jdi do hajzlu. I've no idea where he is. I reckon I'll have to try my luck elsewhere. That wench didn't tell you anything. No. She didn't say anything. Oh yeah? Stop messing around and spit it out. Ty vole.
I hear he's hiding in Rat Eye. Oh, yeah? Right. Sounds like... Ty vole. All right. I'll tell you where he is. Really? We're all Christian. Ha! Okay. Deal. Ne deal, vole! He's at the Colburn's farm. Right back where he started. Are you yanking my pizzle? Well, excuse me if I take that with a grain of salt. I'll just leave Radan here to keep an eye on you. For your own protection, you know. Come with us if you've got the stomach for it. If not, come and find us in the Samapesh Tavern when it's all over. Or we'll find you. Cože? Počkej, až Mach najde Péťu. Hej! Já chci... Ty vole, nesr mě, vole, do píči. Jak to, že? Moment, vole, ale já jsem to takhle nechtěl do píči. V okolí... Za jejich pobytí je slušná odměna. Ne, počkej, od Hinka jsem zjistil, který zautočil, prý najdu u větrného mlýna. Počkej. Mám na to žaludek, čuráci, vole. Jdu s váma, kreténi, vole. Akorát úplně nevím. Jestli jako tohle bylo úplně správný, ale jako proti čtyřem ty vole jsem neměl prostě šanci, vole. Takže nevím, co jsem domrdal nebo nedomrdal, nebo spíš jak jsem to posral, ale... Ty kde je ten posr? Co je tady to? Jo, to je nějaký DLC quest. Rovná... Skalice. A dělej ty pošuků, vole! Pomalej jak hovno. Akorát, že... Tak úplně nevím, jestli tohle byl dobrý plán, nebo respektive jestli jsem to udělal dobře. Jestli jsem to udělal dobře, ty vole, to zjistíme, no. Hele, bylo to... Jediný, co jsem mohl, jo, tam jako nic jiného nešlo. Kurva, kde to je, do prdele? Já na vás počkám, kreténi. Dobrý, jste pomalý hovna, vole. Tak. No tady nevím, jestli nebudete zatáčet dolů, ty vole. Ne, vypadá to, že ne, takže jdeme. Heleme se, tady vypadá nějaký mlín. No, snad, no počkat, tady by mohli možná ještě zatočit. Tak dělejte kreténi, ty vole, nebudu nás čekat na ty vole. Na pomalý debilové, na pomalý debily, vole. Dělej, kreténe. Co seš ty? Počkej, ty seš Labka. Ty seš Mach, vole. Mach je nějaký pošuk, vole. Tu prdele, mrchojedy. Jo, to je ono. To je ono. Tak, a kde pak ho najdem, ty vole? Kde pak ho najdem? Nový záznam. Smrtící kříž. Tady, ty vole, cesta plná hoven, vole. Za mnou taky, ty vole, samý hovna, vole. Tak se jdem podívat. Tak dělejte, ty vole, kreténi, počkat, jak to tady teda najdem, nebo respektive, kde ho najdem, vole? Tady! Pane! Hledáme Péťu! Péťu! Já nevím, kde můžu, jo, počkat, oni řekli... Oni řekli... To není Péťa? Ne? To není Péťa. Mně běží dál, ty vole, kreteň! Hej, do prdele, tak kde mo... Kde ho můžu najít? Já potřebuji najít sám, ty vole. Nejseš ty Péťa? Počkat. Ty vole, mně běží dál? Proč běží dál?
Proč bych žal ty kreténi? Jako kde... Jako kde ho mám najít teda, ty vole? Já fakt jako nevím, kam bych měl běžet, ty vole? Kam běží? Respektive proč běží? Jsme to celý prošli, ty vole. Ačkat. No tak. No, počkat. Kozlík, beru kozlík. Já nevím, kam běží ty vole kreténi. A hlavně... Nový záznam. Dobrá, ale... Ty ve, děláte si prdel. Ty ve, kde jsem zase ty vole? Kam jsem se to dostal? Vždyť jste... Oni poběží ještě sem ty vole. Ty vole, hej, neserte mi kurva, kde ho mám? Takže asi budeme muset běžet dolů, ne? Co je tohleto? Nějaká kaplička. Přečíst? Štefan, běželi dolů. Jop, tak. Běželi dolů, dobrá. Tak, tam by mohl bejt teda. Tam by Péťa mohl bejt a já... Musím ho varovat, nejspíš. Mhm. Já nevím totiž, jestli ten Peťa, ty vole, jako ten jeden z těch lapků, vole, nebo jestli jako je to dobrý kluk, nebo jestli jako co mám dělat, vole. Hej, nejseš ty Peťa? Nejseš ty Peťa? Peťo! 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 Ty Peťi! Hey, Timmy. How are you today? I'm all right. Have we met? We have now. Huh? Oh, shit. What do you want? It wasn't me. I didn't... I mean... Shit. I saw what you did at Neuhof. What are you talking about? You weren't there. I mean, I wasn't there. Don't waste your breath. You were there with Limpy Lubosch and Riki. I heard all about it. What do you want from me? Your mate Hinnek told me about a whole camp full of those horse huns. And I want to find it. I need to find it. Yeah, but... But why should I trust you, though? I'm not stupid. You might be one of them. Pretending to not be one of them. Trying to catch me out. I won't tell you nothing. Do I look like someone who goes around hunting down halfwits for pleasure? No, I reckon not. But I don't know where their camp is. That's a load of horseshit. Hinnek told me you were there, and that Pius warned you to keep your mouth shut. You must know something. Well, once I was there with them, yeah. Only, I was pretty drunk, so I'm not too sure. Try to remember. It was in the woods. In some kind of woods. You know, with trees and stuff. There were some wrecked houses there and all. In the woods. A church! There was a church there. Kind of a broken one, though. Oh, great. Thanks a lot. Now it's all clear to me. Do you remember which way you went? It was straight north from Taunberg. When you go uphill from the castle, there's a path there round some barns, I think. It leads to the woodcutter's camp. If you go further on past the woodcutters, you come across this abandoned house. Can't miss it. Looks like a house, only abandoned. Go to the left there, and carry on till you come to this clearing, with a big beech tree. Or was it an oak? You go left there again. There's this narrow path, and you go straight along there. Sometimes it splits up. You just keep to the left until you come to a crossroads.
by this big flat rock. You keep straight on there. After a while, you'll see a bridge. And it's right there. Easy as you please. Better than nothing, I suppose. But you won't tell nobody about Neuhoff, right? You promised. Oh no, bugger. I meant to make you promise, but I forgot. Počkat. Well, okay. No, don't worry. But in future, find some other way to make money. Like honest work? Thanks. I'll try. On account of my sister, at least. That girl at the windmill? Hi, Mirka. Did you talk to her? What did she say? She told me you're as thick as a fence post and always getting dragged into some mischief. Did she? Yeah, she's probably right. Tak, já nevím teda, co tyhle ty budou s nima, nebo jak to? Ale kámo? Nice to see you, Timmy. How goes it? What? Haven't seen you around for a while, eh? No. Well, I... I hope you haven't forgotten us, Timmy. We've been thinking about you. Me too. I was thinking about you. I was, you know, thinking that I'd go and see you fellows and, That's all right, Timmy. You don't have to go anywhere. Hey! Hey! Come on, then! Hey, nechom být! What was that noise? Come on, boys. Píči, vole. Tohle jsem zrovna nechtěl, vole, ale... Píči! A já to nemůžu udělat jinak, vole. Já prostě proti těm čurákům prohraju, vole. Moment. Co zkusím? Do píči. Jako tohle mě docela mrzí, vole. Dobře, já jsem chtěl, respektive nechtěl, aby ho zabili. Hey, what's this? How did this get here? To je super, ty vole. Do píči, teď přemýšlím, jestli se na to nevysrat, vole, jenže... Kurva, jenže já bych je nesejmul, ty vole. Já je nesejmu, já je prostě nesejmu, já jako nemám v tuhle chvíli... Počkat! Moment, já se zkusím. Počkat, tenhle mapu. A byl jsem kde? Počkat, tady to je nahlas Rackovi. A počkej, až Mach najde Péťu. Hej, kreténi, vole! Oni šli někam do prdele, vole, Vy debilové, zasraný, vole, srte mi ty, vole, jte mi prachy, vole, čuráci, vole, když už to teda takhle skončilo. Hej, ty, kde to má být, vole? Kde jsou, vole, debilové? Hej, debile, vole, pojď sem! So, we meet again. I was hoping you'd help us out with Timmy, but never mind. Tell me, though, why were you looking for him? I wanted him to tell me where to find the man who hired him for the Neuhoff job. Neuhoff job? What do you mean by that? I mean, I'm looking for the people who torched the farm. I see.
And why is that? To put them in irons or kill them. You'd make a stuffed bird laugh. But let me put you right. You ain't put no one in irons. Better kill us if you can. I'm almost inclined to wish you luck, you lunatic. Prepare to defend yourself. Oh, kurva vole. What's the matter? Lost your balls? Do prdele. Ty vole. No, jsem stejně mrtvej. Jsem stejně mrtvej, do píči, vole. Moment, já něco zkusím, protože já zase budu zpátky, vole, na tý vyprcaný, skurvený, zasraný, debilní, vole, vesničce, vole, do píči, vole. Takže to úplně vohovně, vole. Tak, moment. Moment, vole, moment. Já si tady zkusím podívat, jestli tady něco nebude. Ne, nebude tady nic, vole. Nebude tady nic. Já... Tady nic není do píči. Pojď sem! Můžu s tebou mluvit. Jesus Christ be praised. Jo, to by taky. Tak to je super, ty vole. Do píči, vole, já tady fakt nemám nic, jo, v této tý posrané vesnici, vole. Moment, můžu? Piči, ty vole, tady nic není, kurva. Počkat, ty seš kdo? Tak, počkat. God be with you. Aha, tak dík, ty vole, tak ty mi nic taky nedáš, vole. Tak tohle je v píči, kámo. Tak, počkat, zkusíme to. Zkusíme to teda takhle. A já nemám nárok, počkej, ty vole, takhle. Here I am. Jasný. What do you care? And now this. Who are they? I don't know, but I... That's good. Tohle jsem nechtěl. Tak. OK, tohle teda skočíme zase. Tak, a moment. To zkusíme. I get the feeling you're looking for. I'm looking for some. Tak. O tom vůbec nic nevím. I'm afraid I don't know any... That's a shame. Now if some... Nevím, kde je, vole. I've no idea where... That wench did... Neřekla. Oh yeah. Ty vole. I hear he's... Oh yeah. Sounds like... You don't know when to give up, do you? The one who has the upper... True. Only... Yeah. Ty vole, dělám pravě! It's a diamond! Great! Ty vole. Jako proti čtyřem nemám šanci prostě do píči, vole. Kudy zasraný, vole. Já ho nechci zabít, ty vole, nebo respektive nechci ho nechat zabít, ty vole, do píči. Ale hlavně já mám úplný hovno, vole, do prdele. Kurva. Moment, zkusíme to ještě jednou. Zkusíme ještě něco. Zkusíme ještě něco. Počkat tady. Hele, jíst z kotlíku. Vložit do kotlíku. Aha, tak nic, vole, tak tam je hovnu. Počkat, jak jsem na tom. Jako já to takhle nechci prostě. Takhle to nechci, jenže já to neudělám, ty vole, do píči.
Můžu? Počkat, přesunout, nasadit, popis, procházet, karty, čekat, zavřít. Prdele, vole, přilbice, rukavice, prsten. Já mám v podstatě všechno na sobě, ty vole, ale tohle mi je úplně k hovnu. Kurva. Nechci. Tak, otevřít. A počkat, co bych, ty vole, tady, ale já fakt tady nic nemám, já tady nic prostě nenajdu. Háje pejsku. Ty vole, já to tady nenajdu a já je prostě nesejmu, vole. Ty vole, tohle bude nohovno. Počkat. Já jsem idiot, vole. Já jsem chtěl... Píče! Jo, háje. Myslím si... Nerad se pletu do cizích věcí. Nevím, kde je. I've no idea where he... That wench. Well, I might know... I hear he's... Oh yeah? Sounds... Ty vole, tady to nechci, vole. Zaútočit. You don't know the one who true. Uhni pičo. Tired of life, are you? Bring it on. Neseš koníku. Ty čuráku. Hej, jdi do pr... Hej, to nejde, vole, do píči, já to nechci takhle, vole, kundy. Mrdám na to, vole. Do píči, vole. Ty vole! Já to možná nechám tady, já to možná ukončím. Mimo záznam bych, počkat, já bych zkusil mimo záznam, jenže kam bych mohl mimo záznam, ty vole, do píči. Respektive, když já půjdu někam do prdele, vole, tak... Ty vole, tady je úplný hovno, vole. Moment. Tyhle tady nic není, vole, jako cestou sem, Tramberg, tam by mohlo něco bejt. Pastel, kolbiště, kupec. Jako nejbližší je tady, anebo ledečko. Tady je taky krejčí, kupec. Ty vole, do píči, to je moc daleko, ty vole, si myslím. Já to zkusím. Já to zkusím, protože ty vole, tohle je úplně vohovně. Tohle je úplně vohovně. Hele, zkusíme to jen tak, jako, jen tak. Tady si dáme teda něco. Pak teda se zkusím projít, nebo podívat, nebo zase zpátky. Promluvím si s touhletou, ale tohle je úplně vohovně takhle. Takže já prostě tímhletím způsobem nemůžu prostě projít tou hrou, vole. To prostě nemůže vyjít, vole, to prostě nikdy nemůže vyjít, vole. Tak, hele, máme teda zpátky, tak, nebo pak doběhnem teda zpátky, tak, já se teda podívám se, uhni, tak, dělej, vole. Tak, jdeme za kupcem, hele, jdeme se podívat, kde co je, počkat, krejčí, jestli třeba ten krejčí nemůže to opravit. Co kdyby to opravil? Co kdyby to jenom opravil? Oni nebudou, když já si myslím, že tady ty čuráci budou silní jak prase, vole. Tak, moment. Takže jsem tady. Tak, a teď konc. Tady mám teda nocleh, tady jsou lázně, krejčí. Tak, tady teda bude ten krejčí, že jo? Pane krejčí! To je tady, ne? Jap. Tak, otevřít. Tak, co tady máme? Jak vylomit? Jo, tady. Dobrý den. Tak, krejčí obchodnice. Tak, pane, potřebuji s váma mluvit, vole. Jesus Christ be praised. Tak, opravit. Tohle. A tohle. Kolik? Beru. Tak. Co? Can we do something about the price? Ne.
Ty vole, počkej, počkej, nám povědá, počkat, moment. Smlouvat o peníze, tvou nabízenou hodnotu, vybíráš V a S a potvrdíš E. Nevím, mrdám, vole, počkat, Dčko. Tady teda zaplatit. Já jsem nechtěl. Ne, jedno, vole, uvidíme. Tak. Zkusíme 40. Tak. Are we agreed? Well now, a little more and we'll shake on it. Ty vole. Tak jo, vole. That's a sum I can live with. OK, dobrý. Tak. Co tady ta? Jestli mi nedá něco... Good God, what happened to your clothes? If you were wrong... Byť ale kurva... May the Lord watch over you. Aha. Ty vole, tohleto. Za tu piču! Kabátec prošívaný. Za... Hej, to si děláš prdel, vole. Kukla, vole. No to jdi do prdele, vole. No to jděte do prdele, vole. Ty ve 40 jsem utratil tady, ty píčo, vole. Tak zkusíme ještě teda... Zpátky. Zkusíme teda k tomu kupci, jestli třeba něco nebude mít. Tady to je co? To je ten... Počka, to nemůže být. Může. Ne, jak to tady je? Tady by měl být ten kupec, ne? Ty vole, jsem zase do prdele. Tak, já tamhle. Ježíš, pardon. Ty vole, tak to je tady. No, jo. Tak, co pak mi nabídneš, kámo? Ten bude mít ale... Ten bude mít ale si myslím... Tak, zbraně... Zbroj. Ty vole, kolik já mám, ty vole, prodat? Pět. To je super, ty vole. To nedám, vole. Co? Jo, to je stráž, dobrý. Tak, teďka zkusíme... Zkusíme zase koně. Jako já to stejně nedám, vole, si myslím, ani teďkonc, vole, protože to jsem fakt jako hodně málo, nebo hodně špatně na tom. Pardon, pardon. Tak, hele, zkusíme to takhle. To je v prdeli, vole, protože tady tou cestou zase, ty vole, než se tam dostanu, vole. Já to prostě nedám, ty vole. No to je jedno, tak pojedem lesem, vole. Ten koník to snad zvládne rychle. Samopešský les, co? Ne jedno, vole. Ty vole, ale jako, já mám teďkonc jako získat... Jak mám teďko získat nějaký lepší oblečení, ty vole, lepší tohleto, ty vole. Jako jediný co, tak asi fakt jako musím prostě toho Péťu obětovat, vole. Protože jinak to nedám. Jako možná mi dejte vědět, jestli toho Péťu obětovat, ale já si myslím, že nemám jinou možnost, vole, než prostě to obětovat. Počkat. Ale jo, já se musím zeptat na ten tábor. Ale zkusíme souboj, jo, ale jako proti čtyřem prostě nemám šanci, vole. Proti čtyřem prostě nemám šanci, ty vole. By fakt jako musel vzít. By fakt jako musel vzít, ty vole, hodně, počkat, já jsem hlavně idiot, vole. Který, počkat, když to udělám takhle. Když tam budu mít toho koně a ujedu jim. Jako mohl bych to zkusit, ty vole. Mohl bych to zkusit. Dělej, koníku! Jo, v klidu, ty se napaseš. A budeš zase v cajku.
Budeš zase v cajku. Tak. Je tam? Nebo tam není? Musí tam být. Teď jsme se dohodli, že tam bude. Takže tady prostě bude. Nebude tady. To prčit. Tak, počkat, zkusíme teda. Slézt, vole. Tak. Tak, tady. Jo, já jsem si musel odběhnout, víš, holka? How about we talk? But I was waiting for you behind the mill and you didn't turn up. Come meet. Sorry, já jsem musel, ty vole, to, ne, něco si zařídit. Tak, máme tady koníka. Tak, uvidíme. Uvidíme, jestli teda se zadaří nebo nezadaří. Bych hlavně potřeboval, ty vole, píči. Kurva, ty vole, to je zase průser, ty vole, to je zase průser, vole. No nic. No nic, hele, já to asi se vyseru na to. Moment, pardon. Tak. Tak, a teď. Here I am. What? Pohodě. I don't, but I... Tak, teďkon se tam objeví ty čuráci, vole. Mám tam pořád toho koně. Musím ho tam mít, vole. No to si děláš prdel, že tam není, vole. Ten kůň. Je paní. Nemám. Tak. You have an encampment. Where is it? Nevím. Neřekla. Oh yeah. I hear it. Sounds like. You don't know when. The one who has the upper. True. Uhni. The answer is in my mind. Tak, a jdem. Ty pičo, čo víš to? Kurva kud. Hej, ten vyprcanej kůň, ty vole, nepřeskočí, ty vole, pak jde na zábraničku, ty vole! Já to mrdám, vole, já to normálně mrdám, ty píčo, vole, já se ho musím dát někam jinam, ty vole, toho koně, vole, protože... Ale já si myslím, že takhle to bude, vole, prostě utečem, vole, mrdám na to. Hele, jako, Péťu prostě neobětuju, to je jako v žádném případě, Péťa neumře, vole! Péťa neumře, vole, tak, jedem. Tady je to asi úplně jedno, vole. Tak, počkáme si tady. Já si budu muset tady, ty vole, naplánovat, kurva, počkat, jak potom budu stát, vole. To znamená někde tady, to znamená, že... Ty vole, tohle jsou úplně... Tak počkat, já budu muset... Jasný, takhle. Dobrý, takže já budu muset... Jo, to je ono. Takhle. A koník je tady. Ne, počkej. Takhle. Tak, kde seš, holčičko? Jo, už jde, dobrý. Otoč se, tak. Tak, dobrý. Tak, a jdem. Tak. Here I am. Tak, dobrý. Dobrý, máme to. Tak, hele, prostě nelíbí se mi tvůj ksich, zkusíme to, mrdám na to, vole, mě je to jedno, vole. Počkat, ale já musím vědět, kde je ten, jdi do hajzlu, nemyslím si, vypadni, jdi do prdele. Nelíbí se mi tvůj ksich. Because I don't much like the look of you, you or your cronies, and I don't like you breathing on me. I don't like the way you stink, so fuck off. Bold words for a whippersnapper like you. Come on then. Víš to? Ten usoplenec! Zdrhá, kámo! Kurva, nemám koně! Pičo, vylez! Pojď! Vy jste čuráci! Hej, to je debilní kůň! Uhni, piču si! Vylez na toho koně, ty pičo! Ty vole, ty seš normálně debilní kůň, ty vole! Jak to, že nemám koně, vole?
vole, to není možný. Jdi do... Hej, to prostě nejde, vole! Do píči, vole! Čuráci, vole, jak to, že nemám koně, kurva? Jak debil, ty vole, se tam mrdám na to, vole, do píči, vole! Já to budu muset zkoušet mimo záznam, nejspíš, ty vole, tady ten útěk, protože takhle jedině si myslím, že to vyjde, ale já prostě nevím. Počkat, já to zkusím jinak, já to zkusím teda úplně jinak, ještě naposled to zkusím, jo, protože takže tady, tak, zkusil bych to, takhle bych to zkusil, počkat, takže takhle, počkat, ono je to teda jedno, že jo, protože já si ho, jo, takhle, tak, pojď sem, vylez. Tak, a zkusíme to teda takhle. Jo, protože nemám nárok. Nemám prostě nárok. Tak, hele, zkusíme to. No tak, ty vole, ale pojď už. Tak, uvidíme. Uvidíme. A poslední, počkat. Co to? Šalvěj, hele, tu beru. Jasný. Tak. Poslední pokus, jo? Poslední pokus a pak na to mrdá. Já to budu se fakt zkoušet, ty vole, jestli to vůbec může vít, vole. Jestli to vůbec takhle může vít, jestli prostě mám nějakým způsobem šanci, ty vole. Dobrý. A jdi do prdele, ty vole, jdi do prdele, vole. Ne, vole, vypadni, vole. Tak. Vypadni, kreténe! Dělej, vylez, ty vole! Dělej! Pojď koníčku! Ty vole, to není možný, do prdele, vole! Jak to, že jsou takhle rychlí ty kundy, ty vole, do píči! Vylez na toho koně. Ty vole, jak to, že jsou takhle rychlí... Hej, to nejde, ty vole, do píči! Já to prostě mrdám, ty vole, tuhle tu vymrdanou hru, ty píčo, vole, jak čurák, ty vole, tady budu, ty vole, řešit nějaký kundy, ty vole, kvůli, já vůbec nevím, jestli toho Peťu mám sejmout, vole, nebo mám ho nechat sejmout, nebo nemám nechat sejmout, vole, pak prostě vytnout tam někam do prdele, vole, já ho ale nechci, kurva, sejmout, do píči, vole, a ten kuň zmrdanej, ty vole, prostě bude chcípat, vole, jak do prdele, úplně na hovno, vole. Tak, a stůj tady, vole, do píči. Moment, vole. Rychlost, nosnost, kuráž. Jaký zvýším kuráž? To je jedno, vole. To je jedno. Hele, zkusíme to fakt naposled, protože ale takhle to nejspíš nevíde, protože já nevím, co dělají ty čuráci, ale oni fakt asi, ty vole, prostě... A hlavně ty jsou rychlí jak kunda, vole. Moment, hele, zkusíme to. Mně se dařilo, ty vole, docela, ty vole, tam utéct, vole. Já si myslím, že... Tak, takhle. Já hlavně nevím, jestli prostě to můžu zmáknout, nebo nemůžu to zmáknout. Možná, že mám fakt jako málo života, ty vole, píči. No nic, mrdám na to, vole. Ale říkám, poslední pokus. Tak. Prostě jdi do prdele, čuráčku, vole. Koho hledáš? Neznám. Where is it? I hear. Jdi do prdele. You don't know when to. The one who has the true. Uhni, čuráku! Pojď. A jdem. Dělej. Pojď. Ty vole, to je fakt debilní. Hej, vole, jak se tam můžu vyjít, vole, takhle do píči, vole. Mrdám na to, vole.